Milí diváci, vítám vás ve studiu EStav TV a mým hostem tady dnes bude pan inženýr Pavel Ulrich, obchodní ředitel společnosti Almeva, která vyrábí a prodává plastové, hliníkové a nerezové spalinové systémy, ocelové systémy od kouření a také zděné komínové systémy. Takže nemůžu říct na začátku zimy, protože zima už je, přijel se zamrazivého počasí, ale samozřejmě v letošním roce problematika komínu a tuhých paliv je hodně aktuální, asi více než jiné leta, protože všichni víme, že řada lidí se vrací k tuhým palivům jako v reakci na ceny plynu a ceny elektřiny. Nicméně já se na pana inženýra Pavla Ulricha ze společnosti Almeva obracím jako na zástupce společnosti, která má tradici, zkušenosti a samozřejmě chápu, že v tu chvíli má i obraz o tom trhu, o tom portfoliu jako celek. Jak dlouho je vlastně Almeva na trhu, nebo jak dlouho značka Almeva je v komínech? No, historii naší firmy bych nejradši rozdělil do dvou takových základních větví, protože se to týká jak té větve švýcarské, tak té větve české. Co se týká Almevy jako takové, tak ta byla založena v roce 1994 ve Švýcarsku jakožto výrobce plastových spalinových systémů. A ta druhá větev je právě ta česká a je spojená s panem Pavlem Marečkem, který začal podnikat v komínech v roce 1996. A v roce 2008 došlo právě ke spojení těchto dvou větví, kdy pan Mareček společně se Švýcary založili českou pobočku Almevy, v podstatě tak, jak ji známe dnes, jakožto specialistu na komíny. A od té doby v podstatě spolupracujeme a od té doby s Almevou jsme tak nějak zžití s tím, že od toho roku 2008 jsme založili i celou řadu našich vlastních poboček. Týká se to v podstatě 4 zemí Visegrádské čtyřky, to znamená Česko, Slovensko, Maďarsko a Polsko. A co se týká těch ostatních východoevropských zemí, to znamená zemí, které my máme na starosti, tak tam máme buď to vlastní obchodní zástupce nebo obchodní partnery. Když se vrátíme o trošku zpátky na podzim 2021, když vlastně nastala ten problém s cenami plynu a elektřiny a teď to vlastně pokračuje ještě s tím, že, jak se už jsem říkala, jak se část lidí chce vrátit k pevným palivům, anebo naopak třeba nikdy ani pevná paliva neměla a vlastně rovnou postavili dům na plyn, ale mají komín, ale teď nějakým buď chtějí pořídit druhý zdroj nebo chtějí více využívat krb. Jaká je vlastně situace tady kolem toho? To znamená, protože někteří potřebují vyvložkovat komíny, někteří se musí naučit topit, protože to vlastně doteďka nedělali. Jak vy to vidíte jako výrobci i třeba tu problematiku znovu zprovoznění starých komínů? No, v podstatě ta změna v tom, jaké typy energií využívají zákazníci, se v podstatě změnila za poslední rok. Ono to odstartoval krach velkých dodavatelů energií a samozřejmě velkou váhu sehrála i válka na Ukrajině, kdy skutečně lidi museli začít přemýšlet nad tím, jaký zdroj energie budou využívat ve svých domácnostech a museli se svým způsobem zamyslet nad svým vlastním energetickým mixem. Takže v současné chvíli i my, jakožto dodavatelé komínů, cítíme změnu ve spotřebičích, to znamená, je skutečně obrovská poptávka po tepelných čerpadlech, je zvýšená poptávka po spotřebičích na pevná paliva a tomu v podstatě odpovídá i ten prodej komínů. To znamená, jak jdou dolů prodeje plynových spotřebičů, tak se snižuje i prodej plastového odkouření. Ale naštěstí neprodáváme jen plastové odkouření, ale prodáváme i komíny, které jsou určeny pro odvody spalin od spotřebičů na pevná paliva, takže tam zase sami z trhu cítíme, že je tam výrazně vyšší požadavek na tyto typy odkouření. No a co se týká z toho znovu zprovoznění, tak tam je to náročný v tom, že mnohdy lidi si myslí, že když už jednou ten komín mají postavený, tak není problém do něj připojit nějaký spotřebič. Ale není to tak jednoduché. Zákonem v podstatě máme dáno, že pokud připojíme spotřebič na komín, tak bychom ten komín měli mít zrevidovaný. To znamená, musíme si přizvat odborníka, revizního technika spalinových cest, který mi v podstatě posvětí to, že ta spalinová cesta je vhodná pro ten daný typ spotřebiče, který tam chci připojit. A nevždy to tak je. A když už jednou tam budu zvát toho odborníka, tak je lepší si ho tam přizvat předtím, než ten svůj záměr budu realizovat, protože díky tomu mě ten odborník, komíník, může doporučit, jak bych měl tu spalinovou cestu ošetřit, tak aby pro to znovu připojení byla provozuschopná, ale hlavně, aby byla bezpečná, protože ta stará, nevyhovující spalinová cesta může nést určité bezpečnostní riziko. A nejenže můžu ohrozit svůj majetek, ale můžu pochopitelně ohrozit i zdraví osob, které se mnou třeba sdílejí tu domácnost. Když říkáte nevyhovující spalinová cesta, umíme říct takové, jakoby asi ta největší kritická místa, která ten starý komín sebou nese a proč vlastně je problém do toho připojit? Teď jsem se rozhodla, si koupím kamna nebo karopa, teď si to tam do toho napojit. No, zmiňoval jsem tu revizi. Ta je nezbytně nutná, je to dáno zákonem. Jste říkal odborník revizní technik. Je to i komíník? Komíník to není. Je to v podstatě tak, že pokud chci být revizním technikem spalinových cest, tak musím mít výuční list v oboru komínictví, následně musím mít potvrzenou 5letou praxi a vykonanou zkoušku na toho revizního technika spalinových cest. Až pak v podstatě jsem nositelem toho takzvaného kulatého razítka a můžu dát... A může to být i komíník? Musí to být komíník, jasně, ale nemůže to být ten obyčejný komíník. Musí to být vyloženě revizní technik. To znamená ptát se svého komíníka, zda mi udělá i revizi. Tak, je dobré se ho zeptat, ale i pokud ten komíník sám není revizním technikem spalinových cest, tak je ve spojení s nějakým revizním technikem spalinových cest, který případně tuto problematiku za ní řeší, takže není problém se s ním spojit. Takže telefon na svého komíníka pořád platí. Ano. Dobře, ale odběhli jsme od těch kritických míst, které ten starý komín může mít. Je to o tom, že třeba už není stavebně vyhovující, nebo má třeba kdysi nějakou starou vložku, která už je rozpadlá, nebo něco takového, není vyčištěn? Ono v okamžiku, kdy ten komín v podstatě je odstaven z provozu, tak se o něho řádně nestaráme. To znamená, najednou on je tam uleželý třeba 30 let a 30 let se nevymetal, nečistil. Samozřejmě veškerý ty spoje, které tam jsou dělaný různýma šamotovejma tmelama nebo maltou, tak můžou být vydrolený. A v okamžiku, kdy do toho napojím ten spotřebič, tak může docházet k nějakým únikům těch spalin, ať už do prostoru, do obytných místností, tak samozřejmě může dojít i k tomu, že je tam narušena ta požární bezpečnost a požární odolnost. Takže v ten okamžik, kdy to skutečně není prohlídlý odborníkem, tak si zahrávám s ohněm. No, to je dobré přirovnání. Ještě je vlastně takovéhle riziko spojeno i s tím, že třeba někdo má krb, ve kterém příležitostně topil. Když si ho pořídil, jak bude strašně topit, pak zatopil jednou za rok. A teď vlastně s těmi cenami paliv najednou se z toho krbu stane jakoby běžné topidlo, kterým topí jakoby více hodin denně. To je taky jako záležitost, kterou je třeba zvážit, nebo prostě je tam funkční komín a je jedno, jak se používá? Není jedno, jak se používá, ale pokud tam ten krb jednou byl a je v podstatě skolaudován, když bych použil tu stavařskou terminologii, tak je v podstatě kontrolován. Tak, pokud je ten spotřebič v podstatě zrevidován s tím komínem, respektive ten komín s tím spotřebičem, tak je to v pořádku, ale musím se o ten komín starat. A my v podstatě rozlišujeme dva typy provozů, a to je sezónní provoz a celoroční provoz. To znamená, pokud ten krb budu používat pouze sezónně, což je v podstatě období zimy, podzimu, jedná se o ty chladné měsíce, tak mi stačí vyčistit tu spalinovou cestu 2krát za rok. Jednou za rok musím přizvat komíníka na kontrolu, aby prověřil, že ty spáry jsou třeba v pořádku, že nejsou vydrolené, nehrozí nějaké riziko. A v okamžiku, kdy ten spotřebič používám celoročně, tak musím tu spalinovou cestu čistit 3krát ročně. To znamená, ta intenzita je vyšší. Ve chvíli, kdy se rozhodnu ten krb využívat ne jednou za sezónu, ale několikrát týdně. Vřele doporučuji předtím, než zahájím tu topnou sezónu, nechat toho odborníka, aby zkontroloval spalinovou cestu, že je v pořádku, že je vyhovující, aby ji vyčistil a potom myslet na to, že si musím toho komíníka pravidelně přizvat k čištění. Teď jsme mluvili o komínech, už jsme naznačili krby kamna. Kamna mimochodem jsou jednou z novinek ve vašem sortimentu. Tak je to spojeno s tím, co se teď děje, s tou poptávkou, nebo to byla věc, kterou jste plánovali dlouho, protože ke komínům to prostě patří? No, my jsme v podstatě se začali tak trošičku víc rozšiřovat kolem komínů a rozlíželi jsme se, jaký typ sortimentu bychom mohli do našeho portfolia zahrnout. A i když by to tak mohlo vypadat, že reagujeme na současnou zvýšenou poptávku po spotřebičích na pevná paliva, tak tomu tak úplně není, protože my jsme s tím začali v podstatě už na počátku loňského roku, kdy náš dodavatel nerezových spalinových systémů, nerezových komínů, přišel s novinkou. A ta novinka se týkala toho, že zavedl do svého portfolia koncentrický komín, který slouží nejen k odvodu spalin od toho daného spotřebiče, ale zároveň přivádí i vzduch k tomu spotřebiči. No a my jsme toho chtěli využít. Když máme takový komín, který má málo který dodavatel nerezových spalinových cest, tak jsme toho chtěli využít. A když už jsme měli k dispozici takový komín, tak by bylo škoda, abychom k tomu neměli spotřebič. Takže jsme hledali dodavatele na kamna, která by byla vhodná k tomuto koncentrickému systému Almeva TV25. A našli jsme takového dodavatele, který nejenom, že měl vyhovující typy kamen, ale měl i dostatečné skladové zásoby. Takže jsme si v podstatě ke spolupráci plácli a v současné chvíli nabízí Almeva kamna, která jsme nazvali Hearth. Je tam to spojení srdce, umění a ohně. Takže jakože oheň nebo krb je srdce domu, nebo jak je se to tak nějak se to říká, že jo? Ano, tak kamna budou srdce domu. Když bychom si toto anglické slovo napsali, tak v podstatě oproti tomu srdci tam máme něco maličko navíc. Máme tam to H na konci. A to Hearth znamená v podstatě ohniště. Hearth je srdce a zároveň se tam skrývá i to art, protože přece jenom komín je nějaká roura, kterou máme strčenou v šachtě nebo tak podobně, ale u těch kamen skutečně záleží na tom designu, takže se nám v tom názvu líbilo i to spojení s tím uměním. Ale podařilo se nám právě dát dohromady tady tento sortiment a v podstatě v současné chvíli nabízíme 3 různé typy kamen, která mají to koncentrické připojení a jsou vhodná právě pro ten náš koncentrický komín. A trošku nám nahrálo do karet i to, že renomovaní dodavatelé kamen mají v současné chvíli trošičku problémy právě s těmi dodávkami, kdy ty dodací termíny se prodlužují z týdnů na několik měsíců a není výjimkou, že některé typy kamen jsou dodávány i v horizontu delším než půl roku. Takže to nám trošičku nahrálo do karet, protože jsme měli ty kamna skladem, stále některé ty typy skladem máme a pokud skladem nemáme, tak hovoříme o dodávkách v horizontu několika měsíců. A můžu si tedy pořídit vaše kamna ještě na letošní zimu? Můžete. Máme v současné chvíli 2 typy kamen skladem a na ten třetí čekáme, tam vidíme na skladnění někdy na přelomu měsíce listopadu a prosince. Ale zalíbily se nám ty kamna, protože se nám podařilo v podstatě za poslední půl rok, kdy jsme začali prodávat a nabízet ty kamna, tak se nám podařilo nejen v Česku, ale i ve Švýcarsku prodat na 200 kusů kamen, což není z našeho úhlu pohledu úplně malé číslo. A takže se nám to zalíbilo a rozhodli jsme se rozšířit nabídku našich kamen, takže hned po novém roce budeme mít v portfoliu na 14 různých typů kamen, kdy celá polovina z nich bude nabízet to koncentrické připojení, to znamená k tomu koncentrickému komínu, a druhá polovina bude na to klasické připojení, to znamená jedna trubka mi bude odvádět spaliny a pokud nebudu chtít sát u těch kamen z místnosti, tak budu mít možnost přisávat buď to z podlahy nebo stěnu. Tahle ta varianta těch koncentrických komínů, to je v podstatě nová výstavba? nebo je to i pro rekonstrukce, ale už to znamená stavět nový komín? Je to pro oba dva případy, to znamená, můžu to využít jak u novostavby, tam si můžu provést lepší přípravu v tom, že si zvolím, jestli tam budu chtít třeba ten zděný komín s keramickou vložkou, anebo tam budu chtít designovější komín nerezový. A je to i pro rekonstrukce. I já teďka sám osobně jsem ve fázi rekonstrukce svého rodinného domku. A nebudete mít konkurenci, budete mít Almevu. Budeme mít Almevu, takže jsem si tam namyslel naše kamna i náš komín TV25 a právě ten náš rekonstruovaný dům je takovým krásným příkladem toho, u jakých typů objektů by se to při rekonstrukci dalo využít, tady toho spojení těch kamen s koncentrickým připojením a s koncentrickým komínem. Protože u rekonstrukcí, když je to třeba dům, který mám já, nebo který má moje rodina, tak máme v podstatě řadovou zástavbu. A my jsme dispozičně potřebovali ty kamna umístit v podstatě doprostřed domu. To znamená, ke stěně, odkud by se dal přisávat vzduch, je daleko, podlahou do toho se mi nechtělo šahat, protože by to obnášelo spoustu práce, vytrhání 4 roky starých podlah a tak podobně, tak to se mi nechtělo. A líbila se mně právě ta spojitost toho, že bych to mohl sát ze střechy. Takže v podstatě následovalo provedení montážních otvorů jak stropem té místnosti, kde jsou umístěny kamna, tak v podstatě i stropem v druhém nadzemním podlaží a střechou a v podstatě jednou dírou, když to tak nazvu, která mi prochází tou stavbou, tak mám vyřešen jak odvod spalin, tak i vlastně ten přívod vzduchu. Já totiž nejsem úplně příznivcem toho, aby si ty kamna v podstatě přisávaly z místnosti, protože i my ten prostor budeme mít spojený s kuchyní, kde je digestoř, nedaleko je toaleta, kde máme ventilátor a to jsou všechno věci, které mi můžou ovlivnit ten komínový tah. A ten dům celý je v podstatě zateplený, má vyměněná plastová okna a je v podstatě téměř hermeticky uzavřen. Takže ten čerstvý vzduch je ideální brát někde zvenčí, protože jinak bych musel pořád větrat. Tak ta spojitost u těch rekonstrukcí mi dává možná i větší smysl tady toho systému TV25 neboli koncentrika komín s koncentrickým připojením na kamna, než třeba v případě novostaveb. Dobře, doufám, že, nebo třeba se k vám můžeme přijít podívat i s kamerou. Určitě, rád vás pozvu. To byla, milí diváci, možná pozvánka do budoucna o tom, jak vypadá rekonstrukce ve stavba odvodu spalin uprostřed dispozice, protože to je samozřejmě jako zajímavé, protože to, že někdo má komín někde, kde se mu nehodí nebo ho nemá vůbec, je samozřejmě asi aktuální situace. Nicméně celou dobu se bavíme o úsporách. Co úspory a komíny, a nemyslím tím teďka v tuhletu chvíli jenom ty rodinné domy, ale třeba i firmy, jako nějaké větší provozy. No, ono v podstatě, vy jste to rozdělení teďka řekla, jsou to ty domácnosti a je to ten průmysl. V případě domácností spíš bychom ty úspory měli hledat sami v sobě, protože jsou tam v podstatě 3 faktory, kterými můžou ovlivnit to, jestli spotřebuju víc dřeva nebo spotřebuju méně dřeva, to znamená to ideální množství, na které jsou ty kamna připravený. Tím prvním faktorem je používat správné palivo, to znamená mít suché dřevo. Jak říkají odborníci, 2 roky nebo 3 roky, ale minimálně rok, aby bylo vyschlé. Je potřeba správně topit, to znamená přívod vzduchu zbytečně neškrtit, starat se o ten spotřebič, čistit ho. No a v neposlední řadě je to právě ten komín, to znamená u toho komína nesmíme zapomínat na údržbu, musíme ho pravidelně čistit, nechat ho pravidelně zkontrolovat komíníkem a pak máme předpoklad k tomu, že budeme spalovat takové množství energie, které potřebujeme. A zastavím se ještě u toho komínu, který samozřejmě tam jsem doma, tak u toho komínu je důležité, aby byl správně nadimenzován. Někteří podceňují správnou dimenzi komínu a pak v podstatě v praxi si vytváří zbytečně předimenzovanou spalinovou cestou, zbytečně vysoký komínový tah, to znamená ta energie, která by měla zůstat v domě nebo v místnosti, kde je ten spotřebič instalován, tak je zbytečně vlastně odsávána komínem. U tady těchto typů spotřebičů a v případě té správnosti toho topení nesmíme skutečně zapomínat na palivo a na správný provoz. Vřele doporučuji Smokemanovo desatero, kde jsou právě uvedeny velmi vtipnou formou zásady správného topiče. A tam si každý laik může najít to, kde on sám dělá chyby v tom nesprávném topení. Takže vřele doporučuji toto zhlédnout a tady jsme skutečně schopni nějakou energii pošetřit. Pokud nezvládneme mít ten komínový tah pod kontrolou, tak můžeme samozřejmě využít i pomůcek, jako jsou spalinové ventilátory. My jsme také dodavatelem spalinových ventilátorů. Velmi úzce spolupracujeme s dánskou společností Exodraft, která je na trhu od roku 1957 a právě již v té době začala s prvním spalinovým ventilátorem. A díky tomu spalinovému ventilátoru máme v podstatě uměle ten komínový tah pod kontrolou. Díky tomu, že ho máme pod kontrolou, zbytečně komín neodsává energii a je samozřejmě i ten provoz té spalinové cesty nezávislý na počasí, protože dokážu poručit, jak se říká, větru ohni. Větru ohni. A můžu ten tah kontrolovat. To je v podstatě, co se týká těch domácností. My bychom to částečně mohli převést i na ten průmysl. To znamená, pokud budu mít komínový tah pod kontrolou, tak dokážu nějaké množství energie ušetřit. Můžeme hovořit i v desítkách procent, pokud právě ten komínový tah není v pořádku. A jiná situace je právě u toho průmyslu. U průmyslu máme nově v nabídce systém Heat Recovery, což je v podstatě systém zpětného získávání tepla ze spalin. V okamžiku, kdy máme v nějakém průmyslu kotel, pec nebo ohřívač, kde teploty spalin jsou vyšší než 100 stupňů Celsia, tak se tam nachází ještě spousta energie, kterou můžeme využít a nemusíme ji pouštět Pánu Bohu do oken. A k tomu právě slouží ten výměník tepla, který v podstatě napojíme na tu spalinovou cestu, takže ty teplé spaliny se mi tím výměníkem ochladí a přes ten výměník je ta energie, která je ve spalinách, předána do teplé vody. A využití teplé vody si umíme všichni představit, každý se koupeme, umýváme ruce a tak podobně, takže umíme si i my, laici, představit, kde se dá teplá voda využít. Ale když to vezmeme do toho průmyslu, tak tam je nejlepší, když se to přímo v té výrobě využije, protože toho množství vody je velké množství. Té vody skutečně dokážeme ohřát obrovské kubíky. A ta spotřeba třeba na tom mýtí není taková, takže je lepší, když se to využije přímo v té výrobě. Když se třeba podíváme na pekaře, tak pekař potřebuje teplou vodu do těsta. Když se podíváme na společnosti, které se zabývají povrchovou úpravou kovů, ať už to budou lakovny nebo zinkovny a tak podobně, tak ty zase používají tu teplou vodu k tomu, aby ohřáli odmašťovací lázně. Takže je ideální, když se to využije právě v tom daném provozu. Díky tomu zpětnému získávání tepla my dokážeme v podstatě z těch 20%, které odchází Pánu Bohu do oken, využít až 95% energie. A nejenže ušetříme energii, kterou bychom museli použít na to, že tu teplou vodu budu muset vytvořit nějakým jiným zdrojem, ať už to bude tepelné čerpadlo, plynový kotel a tak podobně, tak dokážu toto množství energie ušetřit. A krom toho, že šetřím energii, tak šetřím i přírodu, protože vypouštím menší množství CO2 a pak hovoříme až o 16%. Zajímavá je i návratnost takového zařízení, protože v podstatě toto zařízení nejde nějak vyčíslit finančně, protože se vždycky stanovuje ta cena jak materiálu, tak realizace na tu danou originální zakázku, ale ta cena se vyjadřuje v návratnosti. A i v současné chvíli, kdy ty ceny energií jsou výš, než tomu bylo třeba před 2 lety, tak ta návratnost jde logicky dolů. Takže se dostáváme na návratnosti do 2 let s takovým zařízením, no a to investory velmi zajímá. Takže i my, ano, i my teďka evidujeme výrazně zvýšený zájem ze stran výrobců právě o tady ty úspory energií. Že to není jen fotovoltaika, ale dá se i někde jinde. Já děkuji i za tuhletu poznámku. Děkuji i za tu vaši poznámku o Smokmanově desatero, protože, milí diváci, vy, tak jak to pan inženýr Pavel Ulrich ze společnosti Almeva vlastně poznamenal, že i topení je potřeba se naučit, je potřeba topit správně, tak Smokmanovo desatero najdete u nás na EStav TV jako samostatný pořád, najdete to i na našem YouTube kanálu a najdete samozřejmě k tomu i články na TZB Info, kde najdete také články pana inženýra Zdeňka Lišky, který tam hovoří o vlhkosti dřeva a o tom, jak vlhkost dřeva vlastně ovlivní spalování, jak dlouho byste měli mít dřevo uskladněno. A zároveň teďka novinkou je vlastně knížku, kde autorem je pan inženýr Liška, kterou jsme vydali s podporou norských fondů, která se jmenuje Palivové dříví, která je volně ke stažení zdarma, takže tam se také můžete inspirovat. Já když se vrátím možná k těm domkům, protože řada je rodinných domů, který vlastně leta topili na plyn. Je to třeba i starší domek, který má komín má tam 2 průduchy. V jednom průduchu má vyvložkováno plastem na plyn a teď vlastně druhý průduch, který nepoužívali a do něj by teď asi se dali připojit kamná krb, vaše kamná novinka. Co tedy s tímhletím průduchem? Jak to je, když potřebujeme takhle zkombinovat ty zdroje v rámci jednoho objektu? No, vy jste to v podstatě popsala velmi správně. To znamená, pokud mám ty 2 průduchy na ty 2 spotřebiče, tak to je v podstatě ta jediná cesta. My si nemůžeme dovolit kombinovat odvod spalin od plynového spotřebiče a od spotřebiče na pevná paliva do jednoho komína. Není možné tyto 2 typy spotřebičů odkouřit do jednoho komína. Je to dáno i tím, že v podstatě ty spalinové cesty mají nějaké své parametry, mají nějaké své limity a mají nějaký svůj typ provozu. Takže pro každý typ z těch spotřebičů se hodí nějaký jiný typ komína. Dobrá, můžeme mít nějaký univerzální typ komína, který je vhodný jak pro spotřebič na uhlí, tak pro spotřebič na dřevo, ale už to nebude vhodné třeba pro kondenzační kotel. Takže je dobré vždycky si rozmyslet. Nebo my, když navrhujeme spalinové cesty, tak my v první řadě potřebujeme vědět, jaký spotřebič tam bude a na jaké palivo ten spotřebič poběží. Takže my, když známe tyto 2 základní indicie, tak dokážeme zákazníkovi navrhnout, jestli bude ta spalinová cesta třeba nerezová, anebo bude potřeba jít do keramické vložky, která je odolnější a má i delší životnost. Takže to je rada pro ty, vlastně, kteří se chtějí vrátit nebo naopak chtějí nově začít topit tuhými palivy, že je potřeba si přesně říct, tedy, co znamená ta tuhá paliva a vlastně asi předem vybrat teda spotřebič a potom znovu se vracíme k reviznímu technikovi, který by ten průduch měl vidět, jestli vůbec a za jakých podmínek je možné ho zprovoznit. Ano, jednoznačně souhlasím a jenom bych se pod to podepsal. V podstatě vracíme se do doby, kdy malé děti, když kreslili dům, tak tam komín tam byl vždycky. Z komínu vždycky se tak kreslil ten kouř, kterého jsme se vlastně v těch městech a obcích chtěli zbavit. Mysleli jsme si, že se ho zbavíme, ale popravdě řečeno, když budeme umět topit a budeme topit správně se správným komínem a se správným spotřebičem, tak si myslím, že se toho netřeba obávat. A to byl asi závěr. Nevím, jestli vy už jsme k tomu umění topit asi něco říkali. Nicméně i vlastně v tom krbu, který člověk má, tak je tam nějaké pravidlo třeba, jak zapálit krb, jak topit v krbu, tak abychom tedy nenaštvali souseda, protože z našeho komínu se bude něco valit? Mně se strašně líbí, když říkáte, že malé děti malují právě ten domeček s tím komínem. Já mám děti a taky... A malují komín? Teda vaše děti to mají povinný. Aby měli takový návyk. Ale já bych byl strašně rád, aby to v těch dětech zůstalo co nejdýl a když už potom budou dospělé, tak aby si vzpomněli na to, jak když byli malé, jak malovali ten domeček, že tam skutečně ten komín byl. A ono se na to totiž po dlouhou dobu zapomnělo, protože my jsme v podstatě neřešili nějaké problémy s energiem a my jsme hlavně ve městech byli zvyklí na to, že prostě přecvaknu ovladač nebo přecvaknu vypínač a mám teplo. Ale skutečně ta letošní zkušenost s tím, co se děje na východě Evropy, nás naučila přemýšlet jinak. Takže skutečně mějme na paměti to, že může nastat situace, nemusí být způsobená válkou, ale může to být nějaká živelná pohroma, může se stát, že spadne na vedení strom a tak podobně, že skutečně můžeme o tu energii přijít. Tak když budeme mít plynový kondenzační kotel, no tak dobře, budu mít plyn, ale nebudu mít tu elektriku do něj, takže stejně v podstatě ten plynový kondenzační kotel nerozeběhnu. Takže potom mi zůstává, než mít, já občas rád říkám, blbůvzdorný spotřebič, to znamená skutečně spotřebič, který nepotřebuje žádnou elektroniku, který můžu v podstatě sám ovládat. A to jsou právě ty kamna. No a k těm už potřebuju ten komín. Takže vřele doporučuji, když malujeme projekt, my teďka už dospěláci rodinného domu, tak nezapomenout na ten komín, který by měl být součástí toho domu, tak, abychom byli co nejvíc soběstační a nezávislí na nějakých případných problémech. Milí diváci, to byl pan inženýr Pavel Ulrich, obchodní ředitel společnosti Almeva. A asi ten poslední message, mějte komín. Děkuji vám, pane inženýre, za rozhovor. Vám, milí diváci, děkuji za sledování a někdy příště zase na EStav TV, třeba zítra.